evening together. Dobrý večer. And thank you so much that I'm allowed to be with you. Jsem rád za tu přednost být s vámi. It was nice, very nice that we could spend a whole week together. Je úžasné, že jsme mohli strávit spolu celý týden. And we studied some different topics. A věnovali jsme se různým tématům. So we were studying about marriage. A studovali jsme problematiku manželství. And our main topic was sanctification. A naše hlavní téma bylo posvěcení. And now tonight we want to have a little look about Bible studies. A dnes večer bych rád se stručně podíval na hlavní bod Bible. But there's one very special thing. Zvláštní bod. The middle of the scripture. Centrum písma. You know, sometimes we talk about we need revival. Často slýcháme slova o tom, že potřebujeme oživení. And that the light in us shall shine. Aby světlo v nás svítilo. And it was shortly after my baptism. A krátce po mém křtu tehdy. That the pastor told me an interesting way to receive some light. Mi kazatel řekl o zajímavém způsobu, jak získat světlo. And I figured out in my life how this works. A zjistil jsem, že to v mém životě funguje. And I want to share it tonight with you. A já o tom dnes večer budu mluvit. You know, often when we think about revival, často když hovoříme o oživení, what is the most common thing that comes to our head? Co nám přijde většinou hned na mysl? Isn't it Pentecost? Letnice? Mostly we think about revival, Pentecost. Lidé velmi často, když jim řeknete oživení nebo ano, oživení, tak si řeknou ano, letnice. I mean, here was a revival. Tady bylo oživení. Když nastal den letnic, byli všichni shromážděni na jednom místě. Náhle se strhl hukot z nebe, jako když se žene prudký vichr. A naplnil celý dům, kde byli. A ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky. Rozdělili se a na každém z nich spočinul jeden. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali ve vytržení mluvit jinými jazyky, jak jim Duch dával promlouvat. Well, very usually we would say here the revival starts. Většinou si řekneme ano, tak tady to začíná. And here the people were on fire. Oheň vstupuje na člověka. And they run out to the mission fields. A oni vyrážejí na misijní pole. And they were sharing Jesus. A sdílejí Ježíše Krista. But you know that revival starts a little bit earlier in the Bible. Ale v Biblii to oživení začíná trochu dřív. Do you know the story of Emmaus? Znáte příběh, který se odehrál na cestě do Emmaus? There it began. Tam to začalo. Let's read this. Mrkněme se na to. Téhož dne se dva z nich ubírali do vsi jménem Emmaus, která je od Jeruzaléma vzdálena asi 3 hodiny cesty. A rozmlouvali spolu o tom všem, co se událo. A něco jakoby bránilo jejich očím, aby ho poznali. What it was now after Jesus has resurrected? Ježíš vstal z mrtvých. That these two of his disciples were walking through the city of Emmaus. A dva z jeho učedníků šli po cestě do Emmaus. And suddenly a third guy came. A najednou se k ním připojil třetí muž. And this one was very special because it was Jesus. Bylo to zvláštní muž, protože to byl Ježíš. He was resurrected and he was now among his disciples. Byl se svými učedníky po vzkříšení. But they couldn't see him. Ale oni ho nepoznali. So Jesus was just talking to them. A tak si s nima povídal. And they had no idea that it was Jesus. A oni neměli tušení o tom, s kým mluví. And then the text said, a pak ten text dále pokračuje. Řekl jim, o čem to spolu cestou rozmlouváte? Oni zůstali stát plní zármutku. Jeden z nich jménem Kleofáš mu odpověděl, ty jsi asi jediný z Jeruzaléma, kdo neví, co se tam v těchto dnech stalo. On se jich zeptal, a co to bylo? Oni mu odpověděli, jak Ježíše Nazareckého, který byl prorok, mocný slovem i skutkem před Bohem i především lidem, naši velekněží a členové rady vydali, aby byl odsouzen na smrt a ukřižovali ho. A my jsme doufali, že on je ten, který má vykoupit Izrael, ale už je to dnes třetí den, co se to stalo. So they had this conversation with Jesus.
A tak vedou rozhovor s Ježíšem. Well, really, ty jsi jediný asi, kdo vůbec nic neslyšel. Our rabbi has been crucified. Náš pán byl ukřižován. And Jesus was just walking with them and listening. A Ježíš s nimi kráčí a poslouchá. And then he said, haven't you read the Bible? A pak se jich ptá, a vy jste četli písmo? You don't know the Holy Scriptures? Neznáte písma svatá? It was already prophesied that this shall happen. Tohle všechno bylo předpovězeno dávno předem. And then? A potom, co bylo dál? On jim řekl, jak jste nechápaví, co to je vám tak těžké uvěřit všemu, co mluvili proroci? Což neměl Mesiáš to vše vytrpět a tak vejít do své slávy? Potom začal od Mojžíše a všech proroků a vykládal jim to, co se na něho vztahovalo ve všech částech písma. So can you believe there were these two guys from Emmaus? Představte si tu situaci. Dva učedníci na cestě do Emmaus. And now Jesus was resurrected. A vzkříšený Ježíš. I mean, Jesus loves his disciples. Ježíš miluje svoje učedníky. And when he saw his disciples there walking, a když je viděl, jak tam tak kráčí, Jesus didn't appear and say, "Hey, I'm back." Tak se tam neobjevil zčista jasna s úsměvem. Ahoj, jsem zpátky. I rose from the dead. Já jsem vzkříšený. No, he didn't. Nestalo se tak. He was just very quiet. Tak potichu tam přikráčel. And he walked with them. Přidal se k ním. He talked with them. Mluvil s nimi. Then he gave them a Bible study. A pak jim dal po cestě biblickou hodinu. He opened the scriptures for them. Otevřel s nimi písma. That they may understand something in the Old Testament. Aby pochopili něco ze Starého zákona. So he gave them a Bible study instead of this miracle. Místo zázraku je vedl k Bibli. And then? A potom, so co bylo dál? The night came. Přišlo světlo. Když byl spolu s nimi u stolu, vzal chléb, vzdal díky, lámal a rozdával jim. A tu se jim otevřeli oči a poznali ho, ale on zmizel jejich zrakům. So when the night came, they invited Jesus to share their table. Večer ho pozvali na večeři, můžeme říct. And when Jesus was with them, a když spolu seděli, they were talking, hovořili, and finally Jesus took the bread, a najednou Ježíš bere chléb, and he broke the bread, a láme ho. And now their eyes were open. A najednou se jim otvírají oči. And they saw their master. A poznali svého pána. Our rabbi is back. Pán je zpátky. And immediately he disappeared. A najednou zmizel. And these both, they were so on fire now. A teď to v nich hořelo. They were so happy. Jesus měli takovou alive. Radost. Ježíš žije. Now Jesus broke the bread here for them. Lámal s nimi chléb. Did Jesus do this before? Už to s nimi dělal předtím. On the same day? Stejný den. Yes. Ano. On the way. Na cestě. He opened his word for them. Protože s nimi otevíral písmo. Man do not live by bread alone. Člověk není živ jen chlebem. But from every word that comes out from the mouth of God. Ale každým slovem, které vychází z Božích úst. He broke the bread before. Už s nimi lámal chléb předtím. And now while he's doing this, a teď, když to udělal, now they realized this is Jesus. Pochopili, je to Ježíš. They directly faced Jesus. Úplně jasně stál přímo před nimi, seděl s nimi. And then he disappeared. A pak zmizel. The Bible says, řekli si spolu, což nám srdce nehořelo, když s námi na cestě mluvil a otvíral nám písma. So here they speak about the burning heart. Jejich srdce hořelo. Was there not a fire in our heart? V jejich srdci zaplál oheň. But when was this fire in their heart? Ale kdy se tam ten oheň rozhořel? It was when Jesus opened the scriptures for them. Když s nimi otvíral písma. So if we speak about revival, hovoříme tedy o oživení. And we want to have this fire in our hearts. A chceme mít ten oheň v našich srdcích. So what do we need? Co potřebujeme? A miracle? Zázrak? No. Ne. We need a Bible study. Potřebujeme studovat Bibli. A Bible study makes a heart burn. Protože
biblické studium přináší oheň do srdce. In every single living stone of the New Jerusalem must burn this fire. Každý živý kámen nového Jeruzaléma musí mít v sobě oheň. You are the living stones of the temple. A vy jste živými kameny nového Jeruzaléma. Do you remember Jeremiah? Pamatujete si Jeremiáše? When Jeremiah shared the word of God, když Jeremiáš sdílel Boží slovo, the people rejected. Tak lidé ho odmítali. And they attacked his word. A útočili na něho. And Jeremiah was sad. A Jeremiáš byl smutný. And he decided, I don't want to speak anymore. A nakonec si říká, já už nechci nic říkat. But look what happened to him. Co se stalo? Sotva, že promluvím, úpím, přivolávám násilí a zhoubu, neboť Hospodinovo slovo mi přináší jen potupu a pošklepky po celé dny. Řekl jsem, nebudu je připomínat, už nebudu v jeho jménu mluvit, avšak je v mém srdci jak hořící oheň. Je uzavřeno v mých kostech, jsem vyčerpán tím, co musím snášet. Dál už nemohu. Well, when Jeremiah he read the word of God. Jeremiáš četl Boží slovo. His heart starts to burn. A jeho srdce hořelo. And when he tried not to share this word. A když se pokoušel nezdílet slovo. To be quiet. Mlčet. His heart was burning. Jeho srdce hořelo. And he couldn't stand. Nemohl to vystát. He needs to tell it to his neighbors, to his friends, to the people. Potřeboval to sdílet s ostatními, s lidmi. Because his heart was burning for it. Protože jeho srdce hořelo. Now, how to receive a burning heart? Jak získat hořící srdce? By Bible study. Studiem Bible. Like the disciples of Emmaus. Stejně jako učedníci na cestě do Emmaus. To go deep to the scripture. Jít do hloubky písma. And this will ignite our heart. This will ignite our heart. To zapálí, zažehne naše srdce. And then we cannot hold back. A potom už se nemůžeme držet zpátky. If this fire once is burning, ten oheň hoří. You need to share the word. A když hoří, tak ho musíte sdílet. Let me ask you a question. Dovolte mi otázku. What is the easiest way to die? Jak nejsnažším způsobem zemřít? Well, in the Bible. Tedy podle Bible. Oh, indeed, yes. Not read God's word, yes. Správně, nečíst Boží slovo. Then we will die very slowly. Yeah. Potom pomalu umíráme. And how to die immediately? A jak zemřít rychle? Cross. The cross, yes. Ano, křižování, ano. The cross was a fast way to. To je mnohem rychlejší cesta. But it took some time. Ale přece jenom také to nějakou dobu trvá. At least. But there's a very, very 100% safe way to die immediately. Ale nejspolehlivější rychlá cesta, jak zemřít. Read this text. Přečtěme si to. Dále pravil, nemůžeš spatřit mou tvář, nebo člověk mě nesmí spatřit, má-li zůstat naživu. When Moses was on the mountain of God, on the Sinai, Mojžíš byl na hoře Sinai, na Boží hoře. And he said, please Lord, let me see your glory. A říká, pane, prosím tě, dovol mi spatřit tvou slávu. God said, you cannot see my face. A pan Bůh říká, nemůžeš mě spatřit. For no man, protože žádný člověk shall see me and live. Nemůže mě spatřit, aby to přežil. If you will see me, you will die immediately. Když mě uvidíš, tak umřeš v ten okamžik. Well, do you know this is exactly what we want? It's exactly what we want. To je přesně to, co chceme. My old Ronnie needs to die. Ten starý Ronnie potřebuje umřít. How can I kill him? Jak ho zabít? Show him the face of God. Ukažte mu Boží tvář. I want to get rid of my old man. Já se chci zbavit toho starého člověka. Do you remember that in 2 days already we talked about my mind wants to follow Jesus, but my heart will pull me to sin? Už jsme hovořili o tom, jak mě na jedné straně můj rozum tahne jedním směrem a srdce druhým směrem. Pamatujete si to? And maybe you know this in your old life that your old man will pull you to sin. A možná to znáte sami, ten starý člověk vás stahuje k hříchu dolů. How to get rid of this old man? Jak se zbavit toho starého člověka? Well, the best thing is show him the face of God. Nejlepší je ukažte mu Boží tvář. He will die. Umře. Well, you know the old man he tries to fight against. Ale snaží se tomu bránit.
When in the morning you open the scripture, když ráno otevřete písmo, you spend time with God, strávíte nějaký čas s Bohem. Is the old man, he know he will die. Ten starý člověk ví, že umře. So he will say, don't take the time for a Bible study. Tak říká, ne, žádný čas s Biblí. Don't spend time with God. Ne, čas s Bohem není třeba. Just turn around and sleep. Jen si pěkně otoč, že ještě si přispí. Do something else. Něco jiného dělej. Look at this beautiful morning. Podívej se, jaké je to krásné ráno. We could go for a walk. Mohli bychom jít na procházku. Or have a nice breakfast. Nebo si dát nějakou dobrou snídani. But please don't spend time with God. Ale prosím tě, nech tu Bibli ležet. Do not go to the throne of God. Nechoď k tomu Božímu trůnu. You know what we need to do? A co potřebujeme udělat? Take your old man. Vzít toho starého and člověka. Go to the throne of God. A jít s ním k Božímu trůnu. He will surely die. Určitě umře. We need to die. Potřebujeme umřít takto. The Paul says we need to die daily. Pavel píše, že potřebujeme umírat každý den takto. So we need to see the face of God. Potřebujeme spatřit Boží tvář. Where can we see the face of God? Kde ji můžeme vidět? Well, Jesus said, Ježíš řekl, tak dlouho jsem s vámi, Filipe, a ty mě neznáš. Kdo vidí mne, vidí Otce. Jak tedy můžeš říkat, ukaž nám Otce? So if I want to see the face of God, I just need to have a look to Jesus. Když chceme vidět Boží tvář, podívejme se na Ježíše. But where can I find Jesus? Ale kde najít Ježíše? Zkoumáte písma a myslíte si, že v nich máte věčný život. A písma svědčí o mně. I can see the face of Jesus in the whole scripture. Můžeme vidět Ježíšovu tvář v celém písmu. Well, when Jesus told this to the Pharisees and scribes, když Ježíš toto řekl farizeům a zákonníkům. How many of the Bible did they had? Jakou část Bible měli k dispozici? The Old Testament. Ano, starý zákon. And Jesus said, it is the whole scripture that gives that testifies of me. A Ježíš říká, celé písmo svědčí o mně. So the whole Old Testament speaks about Jesus. To znamená tedy, že celý starý zákon hovoří o Ježíši. Everywhere. Všude. You will not find the name Jesus. Nenajdete tam jméno Ježíš. But you will see his face on every page. Ale jeho tvář je obtisknutá na každé stránce. And it doesn't matter where you start. A je úplně jedno, kde začnete číst. And do you know, since I know this, a od té doby, co toto vím, my Bible study is really a revival for me. Každé biblické studium pro mě je takovým oživením. The middle of the scriptures, Jesus himself. The middle of the scriptures, Jesus himself. Ježíš je tím ústředním bodem celého písma. Every story and every chapter is pointing to Jesus. Každý příběh, každá kapitola nějakým způsobem ukazuje na Ježíše. You can find him even in the verses. Najdete ho i ve verších. And I want to do this with you. Já bych rád toto s vámi prošel. I want to have a run with you through the Bible. Proběhnout Biblí. Well, you have your sword with you? You have your sword with you? Máte s sebou meč ducha? Výborně, chvála Pánu. Some at least. Aspoň někdo. The other knows they are Pharisees. They have all in their mind. Ostatní, podobně jako farizeové, mají všechno v hlavě. They don't need the scripture. Nepotřebují sebou nosit nějaké knihy. Mají to všechno v mysli. So well, let us start in the Old Testament. Začněme tedy ve starém zákoně. And in creation. Pěkně od začátku, od stvoření. Now we will have a look for Jesus, okay? Budeme hledat Ježíše, ano? Now we try to figure out so the work of Jesus or Jesus the person in every single chapter. Ježíšovo dílo, jeho osobu v každé jednotlivé kapitole. What is the Bible speaking about in chapter 1? O čem mluví Bible v první kapitole? The creation. O stvoření, ano. So and what did God create on day number 1? Co stvořil Bůh první den? Light. The light, yes. Ano, světlo. So he creates the light. On tedy stvořil světlo. Now, everything in the Bible should give us a glimpse of Jesus. Všechno v Bibli nějakým způsobem nám odráží Ježíše. So when God he created the light, když tedy Bůh stvořil světlo,
It needs to point us to Jesus. Nějakým způsobem musí ukazovat na Ježíše. So how does it work? How did it work in the beginning? Jak to bylo na začátku? In the beginning there was the earth. Na začátku byla země. And the earth was without form. Byla, jak je psáno, beztvará. And darkness was there. A byla obklopena tmou. And the spirit of God hovered over the water. A Boží duch se vznášel nad vodami. And then God said, "It shall be light." A pak Bůh řekl, budeš světlo. And it was light. A bylo světlo. Well, what does this say about Jesus? Co to říká o Ježíši? Well, it's exactly what we can read in the creation. Je to přesně tak, jak to čteme ve stvoření. We see the creation of man. Stvoření člověka. Of our heart. Našeho srdce. Jesus said once, "It shall be light." Ježíš říká, budiš světlo. Your heart. Ve vašem srdci. Now, 2 Corinthians. 2. Korinským 4:6. Neboť Bůh, který řekl, ze tmy ať zazáří světlo, osvítil naše srdce, aby nám dal poznat světlo své slávy ve tváři Kristově. So, when a man lives on this earth, když člověk žije na této zemi, his heart is in darkness. Jeho srdce je ve tmě. Like the earth in the beginning. Stejně jako země na začátku. Everything is dark among. Všechno je tmavé. But now the spirit of God will come. Ale duch Boží přichází. And he will hover above the waters. A vznáší se nad vodami. The spirit of God is speaking to every person in the world. A duch Boží hovoří ke každému člověku na světě. Try to touch him. Dotkni se ho. And what happened if a person will open the heart? A co se stane, když člověk otevře své srdce? It shall be light. Bude tam světlo. And light will come in. Světlo vstoupí dovnitř. So this is the very first step a man can do. To je první krok, který může člověk udělat. On the way to a new man. Na cestě k tomu novému člověku. The first step is to open the heart. Prvním krokem je otevřít srdce. After the spirit was there. Aby tam vstoupil duch. And then shall be light. A bude světlo. And immediately the light of Jesus would come into our hearts. A tedy to světlo Ježíšovo okamžitě opanuje naše srdce. Because who is the light? Protože kdo je světlo? It's Jesus. Ježíš. Now, what happened on day two? Co se stalo druhý den? Not only the ones with the Bible. Even the Pharisees are allowed to answer. I farizové mohou odpovídat, ale nehlaste se všichni. He's separated the Yes. Thank you very much. So he separated ano, the waters. Oddělil vody. Well, it speaks here about the water below the atmosphere. Hovoří se tam o vodách pod klenbou. And the waters above. A o vodách nad klenbou. So they will be here. Tady někde. Well, what does this mean about Jesus in the creation? When Jesus created man. Co to znamená, co to říká o Ježíši, když byl stvořen člověk? Of course, the man at first after attached by the spirit. Když je tedy v jeho srdci duch. And the man will open his heart for Jesus. A člověk otevře svoje srdce Ježíši. It shall be light. Bude tam světlo. But what will happen inside then? Ale co se stane uvnitř? Something will separate. Něco se rozdělí. Read the text. Přečteme si text. Slovo Boží je živé, mocné a ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč. Proniká až na rozhraní duše a ducha, kostí a morku a rozsuzuje touhy i myšlenky srdce. This is what Jesus is doing in everyone's heart. To Ježíš dělá v srdci každého z nás. After we have accepted him, když jsme ho přijali, to come into our heart, vstoupil do našeho srdce. And first he will tell us what is true and what is lie. A nejprve nám říká, co je pravda a co je lež. So he will divide between light and darkness. Rozděluje mezi světlem a tmou. He will even divide my thoughts. I rozdělí moje myšlenky. What is good and holy? Co je dobré a svaté? And what is bad? A co je špatné? He will give me understanding about my deeds. Dá mi porozumění o tom o mě samém. What is righteous and what is wrong? Co je spravedlivé a co je zavrženíhodné? So he will separate all the things. Všechno ve mně rozdělí. Even among my friends.
A rozdělí dokonce i mé přátele. Which friends are good for me, which one are bad. Dobré přátele, které si mám ponechat, a ty špatné. So people really, they change their life. Změní náš život. After they receive Jesus. Potom, co přijmeme Ježíše. First is separation. Rozdělení. And then on day three. A potom třetí den, co se stalo? What happened there? What is it? The dry land. Oh, yes. The dry land came up. Ano, vystupuje pevnina. And the first plant, right? A také první rostliny. So, what does it speak about the creation? Co nám to říká o Ježíši? When Jesus creates us. Jestliže a když Ježíš nás stvoří? Now we know that the first plant that came up. On the third day it says. Třetího dne čteme tam, že se objevují rostliny. When did Jesus came up? After Jesus was laid. Kdyže vstal Ježíš z mrtvých? It was exactly the third day. Třetí den. He came up on the third day. Vstal z hrobu. So what happened usually in us when I accepted Jesus and I opened my heart? Co se většinou stane, když přijmu Ježíše, otevřu srdce? First thing Jesus will tell me what is right, what is wrong. Ježíš mi řekne, ukáže, co je dobré, co je špatné. By his word. Svým slovem. And usually I say, okay, I want to make the same way like Jesus. A většinou to je tak, že ten člověk řekne, ano, chci kráčet stejnou cestou jako Ježíš. I want to make it down to grave. Lay the old man in grave. Sestoupit do hrobu s tím starým člověkem. And will come out of the water. A vystoupit, povstat z vody. As a new place of life. K novému životu. It's the same what happens in us. To se děje v nás. The Bible says, a Bible říká, amen, amen, pravím vám, jestliže pšeničné zrno nepadne do země a nezemře, zůstane samo. Zemřeli však, vydá mnohý užitek. This was a decision a man made. Člověk dělá rozhodnutí. I want to confess for the whole world, I want to follow Jesus. Celému světu chci vyznat, ano, chci následovat Ježíše. Put my old life in the grave. Chci svůj starý život pohřbít. And coming forth as someone new. A povstat k životu novému. And then on day four. A potom čtvrtý den. What happened on day four? Co se stalo čtvrtého dne? The sun. Sun, moon, stars. Slunce, měsíc, hvězdy. So he creates the lights. Bůh tvoří světla. Of heaven. Nebeská světla. So when a man made this way that we have talked about, když tedy člověk absolvoval tu cestu, kterou jsme si doteď popsali. The Bible gives him a very special name. As the Bible gives him a very special name. Bible to pojmenovává zvláštním názvem. When you have accepted Jesus, jestliže jsme přijali Ježíše, and you made the separation in your life. On to v nás všechno rozdělil. And you decided for the confession of the baptism. My jsme se rozhodli pro vyznání veřejné a sestoupit tedy do hrobu. Then you are light of the world. Then you are light of the world. A pak se stáváme světlem ve světě. To guide others. Abychom přiváděli další. As the sun and the moon. Podobně jako slunce, měsíc and the stars. A hvězdy. Prozíraví budou zářit jako záře oblohy. A ti, kteří mnohým dopomáhají k spravedlnosti, jako hvězdy, na věky a navždy. So men are made as light vessels. Tedy člověk se stává světlem. The light of God shall be in us. Boží světlo v nás. And this light shall shine out of us. A to světlo má zářit. You know that a star has light in itself. Víte, že hvězda vydává světlo sama ze sebe. It's not that big that as a sun in our sky. So the sun in our sky is giant. Slunce je obrovská hvězda. But we see the stars just as little points. Ale my ty vzdálené hvězdy vidíme jako takové malinké svítivé tečky na obloze. But what coming out of them is sunlight. Ale to, co z nich vychází, je světlo. It's like Jesus is a sun. Ježíš jako světlo, jako slunce. His word is a moon. Jako jeho slovo jako měsíc. It's a reflection of the sunlight. Odráží jeho světlo pouze. And a star has sunlight in it.
A hvězda má světlo v sobě. This is when Jesus lives in you. To je, když Ježíš žije v tobě. Then he will shine through you. On svítí zevnitř ven. What did he do on the fifth day? A co se stalo pátý den? What did he do on the fifth day? You gave him a hint. Trošku nám to přeskočilo rychleji. Máte nápovědu. Birds and fish. Yes, it's interesting, huh, that he makes the birds and the fish. Ptáky stvořil, nebeské ptactvo a ryby. Because they are totally, máte je tady. Totally different species. Různé druhy. I mean, the birds, they are the creatures of the heaven. Ptactvo obývá oblohu. But the fishes and the whales and the big sea creatures. A ryby, ale také mořští živočichové, mořští savci. They live deep down there. Žijí ve vodě. But he counted them together. A spolu mají nějaký kontakt. But as you are a creature of this world. Když jsme stvořeni, žijeme ve světě. Do you think God can count you to the angels? Může nás Pán Bůh připočítat k andělům? That you are is a citizen of heaven? Stáváme se občany nebes? Oh well, he can. Ano, může to tak být. But only. Ale pouze. If you are mingled in living water. Jestliže jsme obdařeni živou vodou. So you need to be in the living water. Potřebujeme být v živé vodě. Then you will be count for inheritance of for a citizen of heaven. Potom se stáváme dědici nebes, občany. This is what the Bible tells us. Podívejme se, co nám říká Bible. My však máme občanství v nebesích, odkud očekáváme i spasitele, Pána Ježíše Krista. If a man has made his way, když tedy člověk prochází tou cestou, if he has opened his heart for Jesus, otevřel srdce Ježíši, he starts to make good decisions, dělá dobrá rozhodnutí, separation, všechno je rozděleno, and then he decides, I want to follow Jesus and go to baptism. Potom tedy se rozhodne pro křest. He came out as a light for the world. Povstává jako světlo světa. And the Bible says, now you are a citizen of heaven. A Bible říká, teď máš občanství v nebesích. He belongs to heaven now. Náležíš do nebe. And what happened on the sixth day? Co se tedy stalo šestý den? What did Jesus do there? Co udělal Ježíš tehdy? Animals. The animals, yes. Earthly animals. Yes. And something a little bit more important. A ještě trochu, ano, zvířata, suchozemská a ještě něco nám tam schází. Yeah. The man. Člověk. Well, on the sixth day, or the last day of creation. Šestý den je poslední den stvoření. He did man. A je stvořen člověk. But not only man. A nejen člověk. But man in his image. Ale člověk k obrazu Božímu. When the creation is fulfilled. Stvoření je naplněno. A man has made all the steps. A člověk prošel všemi kroky. God has created him back in his image. A Pán Bůh ho přetvořil znovu ke svému obrazu. This is the very end of sanctification. To je závěr posvěcení. You are completely new created. Jste znovu stvoření, znovu zrození. Made in the image of God. K Božímu obrazu. I řekl Bůh, učiníme člověka, aby byl naším obrazem podle naší podoby. Then the way that you have made on this earth is fulfilled. A ta cesta přerodu tady na světě je dokončena. When you are back in God's image. Když jsme zpátky Božím obrazem. And this is what Jesus is fighting for in your heart. A to vytváří a dělá v našem srdci Ježíš. And it's a creation. Je to stvoření. Of course he is a great creator. Protože on je velkým stvořitelem. But there was a next day. Ale byl tu další den. What happened on the seventh day? Co se stalo sedmého dne? Rest. There was a day of rest. To byl den odpočinku, ano. So this was really the seventh day. Sedmý den. Now this was the rest. Odpočinek. Where the shall go through. Where the man shall go through. A člověk už tím dnem prochází také. Do we shall go to a rest? Dojdeme odpočinku?
When we are finished, when we are done, created in God's image. Když jsme stvořeni, znovu stvořeni k Božímu obrazu. Paul says, Pavel píše, kdyby byl Josue již uvedl lid do odpočinutí, nemluvil by Bůh o jiném pozdějším dnu. Tak má Boží lid pravý sobotní odpočinek teprve před sebou. Do we wait for this rest? Očekáváme ten odpočinek? This is a rest in heaven. To je odpočinek v nebesích. The new Canaan. Nový Kanán. The glorious land. Slavná země. This is the new Jerusalem. Nový Jeruzalém. We shall go in. Kam vstoupíme. This is the rest waiting for us. To je ten pravý odpočinek, který nás čeká. 6 days of creation. Šest dní stvoření. God has transformed us back into his image. Pán Bůh nás přetvořil znovu zpět ke svému obrazu. And now we shall enter heaven. A teď vstupujeme k němu. And so on every single day you can see what Jesus is doing. Každý den můžete vidět to, co Ježíš dělá. But you know you can even see the work of Jesus and Jesus himself. A můžete nejen vidět Ježíšovo dílo, ale samotného Ježíše. In all the chapters of the Bible. V každé kapitole Bible. And I want to go through this with you. Já bych tohle s vámi chtěl projít. We don't go first by first now. A samozřejmě ne každou jednu kapitolu verš po verši. Like in the creation. Podobně jako teď stvoření. But now we go chapter by chapter. Ale teď půjdeme kapitolu po kapitole. What is the second chapter speak about? O čem hovoří druhá kapitola první Mojžíšovi? The woman is created. Oh yes, the creation of the woman. Ano, je stvořena žena. Well, how does it work? Jak to funguje? You can see Jesus in there? Vidíte tam Ježíše? Oh, we've spoken about this already. Už jsme o tom mluvili. In our marriage topic. V rámci tématu o manželství. Where's the picture of Jesus? Kde je tam obraz Ježíše? Well, it's man. Je to muž. Now, when God wants to give a wife to Adam. Když chce Bůh zajistit ženu pro muže, tedy pro Adama. He put Adam to rest. Tak ho uloží k spánku. He opened his side. Otevře mu bok. He took something out. Něco z něho vyndá. And from this he made Eve. A z toho něčeho vytvoří ženu. Now Adam is a symbol of Jesus. Adam je obrazem Ježíše. Does God wants to make a wife for Jesus? Chce Pán Bůh zajistit ženu pro Ježíše? Oh yes. Ano. His church, huh? Jeho církev. So how to create the wife for Jesus? Jak tedy vytvořit ženu pro Ježíše? Put man to rest? Uložit muže k spánku? Where was Jesus put to rest? Kdy byl Ježíš uložen k spánku? When he hung on the cross, right? Poté, co visel na kříži. There he died. A zemřel. Did someone came to open his side? Přišel někdo, aby mu otevřel bok? Oh yeah. Ano. Someone opened his side. Někdo mu probodl bok. What came out? A co vyšlo ven? Blood and water. Blood and water. Krev a voda. Blood and water are symbols, right? Krev a voda jsou symboly, ano? The blood is the forgiveness. A krev to je odpuštění. And the water? A voda? It's a spirit. To je duch. Well, this is justification. To je ospravedlnění. By the blood. Z krve. And sanctification. A posvěcení. By the spirit. Z ducha. Is the church of Jesus really built out of blood and water? Je Ježíšova církev vybudována z krve a vody? Yes. Ano. So when God wants to make a wife for Jesus, jestliže tedy Pán Bůh chce vytvořit ženu pro Ježíše, he made the same thing like with Adam. Tak je to stejný proces jako v případě Adama. We can find Adam there. Nacházíme tam obraz Ježíše Krista. If you read the chapter and look to where is Jesus here. Když čtete tu kapitolu a hledáte Ježíše, you will find it's the very, very same way. Tak ho tam najdete. The woman has been given to the man. Žena byla dána muži. Like God has created the church for Jesus. Stejně jako Bůh vytvořil církev pro Ježíše. Exactly the same way.
Je to stejný proces. Made out of a part of Adam. Z jeho části, z jeho boku. The church of Jesus is made by blood and water. Povstává z krve a z vody povstává církev. Well, what is chapter 3 speaking about? O čem hovoří třetí kapitola? Sin comes to the fore. Yeah. It was a sad chapter about the sin. To je smutná kapitola o hříchu. It speaks about Eve, the snake. Eva, had. Man, when where can we find Jesus inside? Kde tam najdeme Ježíše? In chapter 3. Ta třetí kapitola. The leather clothes. Oh, indeed, yes, yes, it's true, yes. Ano. The skin of the lamb skin. Kůže, z beránka. This is true. This is righteousness of Jesus. Ano, to je spravedlnost Ježíšova. It's a symbol. To je symbol. Directly covered by. Je zakryt člověk. But let me ask you a question. Ale dovolte mi otázku. Was Adam deceived? Was Eve deceived? Byl podveden Adam nebo Eva? Eve. Ano, byla to žena. Paul says Adam was not deceived. Pavel píše, že Adam nebyl podveden. So Adam was not deceived. Adam tedy nebyl podveden, nebyl sveden, chcete-li? But he saw that his wife has been taken over by Satan. Ale viděl, že jeho žena byla opanována hříchem. Now what did Adam decide? K čemu se rozhodl Adam? Adam decided I will leave the kingdom of heaven. Rozhodl se, já tedy opustím tu slávu. And I will go to death. A půjdu na smrt. Because I love my wife more than my own life. Protože miluji svou ženu víc než sám sebe. Can you see Jesus here? Vidíte i tam Ježíše? He left his place in heaven. On opustil to nádherné místo v nebi. Because he loved his wife more than his own life. Protože miloval svoji ženu více než sám sebe. And he decided to go to death. A rozhodl se jít na smrt. Paul calls Jesus the second Adam. Pavel nazývá Ježíše druhým Adamem. Or the last Adam. Nebo posledním Adamem, chcete-li. Because you can see the picture of Jesus in him. Protože i tam vidíme obraz Ježíše Krista. But Adam made mistakes. Adam udělal chyby. Jesus not. Ježíš ne. But you can see his picture in there. A můžeme tam vidět jeho obraz. What is chapter 4 speaking about? O čem hovoří čtvrtá kapitola? Cain and Abel. Cain a Abel. Well, in the story of Cain and Abel, where can we find Jesus? Kde tam najdeme Ježíše v příběhu těch dvou bratří? The promise of salvation? Zaslíbení spasení? Ah, yes, we can see this there. Yes. Of course, by the lamb. Abel was faithful, then he was an example and he had to die. Oh, indeed, yes. Ano, výborně. What was Abel's job? Co dělal Abel? Čím byl? He was a shepherd. Byl to pastýř. Was he a righteous shepherd? Byl spravedlivým pastýřem? Oh, he was a righteous shepherd. Byl to spravedlivý pastýř, ano. But he needs to die. Ale musel umřít. For what? Proč? Because he was doing good things. Yes, he was doing good things. Protože dělal dobré věci. He hasn't done anything wrong. Nedělal nic špatného. But he needs to die. Ale přesto musel zemřít. Why? Proč? Because? Protože his brother hated him. Because of the sin of his brother. Protože jeho bratr byl hříšný. He has been killed by his brother. Byl zabit svým bratrem. The righteous shepherd died because of the sin of his brother. Spravedlivý pastýř umírá kvůli svému hříšnému bratru. Who killed him? Ten ho zabil. Can you see Jesus here? Vidíte tam Ježíše? This is a picture of Jesus. To je obraz Ježíše. Our righteous shepherd.
spravedlivý pastýř, whom we have killed, kterého my jsme zabili, because of our sin, pro naše hříchy. Abel is a symbol for Jesus. Abel je obrazem Ježíše. Well, what happened on day number 5? Chapter 5. Sorry, co se stalo v páté kapitole? To už je těžší. Cain was afraid of being killed by God. Indeed, yes, the story of Cain. Je to příběh Kaina. And then? A potom? You go through it. Když si to pročtete. Chapter 5. Pátou kapitolu. První Mojžíšovi. Oh, yes. Indeed. He said Enoch. Enoch, ano. Enoch was a picture of Jesus. Enoch byl obrazem Ježíše. But in chapter 5 you can find the family tree of Adam. Ale v páté kapitole také nacházíme ten strom života nebo rodinný strom Adama. Can you see it in your Bible, the family tree? Máte ho tam? Yes. Who's the first one in this family? Kdo je tam první? Written there. Kdo je tam napsán? This is the tree of. Je to Adam, rodopis Adama. So the first one is Adam. Je tam Adam. Where is he? Adam. One more. Yeah. Thank you. The first one is Adam. Máme tam Adama, už se nám objevil. Who is the second one? Kdo je ten druhý? Co je tam napsáno v textu? Kdo je další? Second one is? Jaké tam je jméno? Seth. Yes. Shed. And the third one? Třetí. Co tam čteme? Who is the third one? Enosh. Enosh. And the fourth? Další. Koho tam máme? Have you? Canaan. Canaan. And the fifth? Pátý. Who's the fifth? Mahalalel. Mahalalel. And the sixth? A šestý. Jared. Yes. Jared. And the seventh? Sedmý. Enoch. Yes. Henoch. And the eighth? Osmý. Metuzalem. Yes. Metuzalem. And the ninth? Devátý. Lámech. Lámech. And the tenth? A potom? Noah. Well, where can we find Jesus? Kde tam najdeme Ježíše? You were right, here in Enoch, for example. Tady Henoch například. But I want to show you something. Ale chci vám něco ukázat. Do anybody here knows what the name Adam means translated? Kdo z vás ví, jak zní Adamovo jméno v překladu? Kdybychom si ho měli přeložit. Heart of red clay. Oh, yes, indeed. Yes, ano, it's true. Z červené hlíny. And shortly Adam is krátce man. Tedy Adam je Adam translated man. Jako člověk. It's easy. Je to jednoduché. Can you? One more. Thank you. And Adam, člověk. And said it. Shed. And Enos. Enosh. We just translate the names. Canaan. And Mahalalel. Mahalalel. Požehnaný Bůh. Jared. Pošle. Enoch. Enoch, učitel, Metuzalem, Lamech. Oh, it works. There it goes. Noah. Odpočinek a útěcha. This is translation of the names. To je překlad jmen. Can you see Jesus there? Vidíte tam někde Ježíše? Somewhere? Thank you. You made it. Tam to zaznělo. Read všude. This. Please read this. Yeah, there's a okay. Stranger. Let's read this. Man. Okay. Fallen man. The first one is man. Mm-hmm.
První je člověk, potom je nahrazený, potom je padlý člověk. It's replaced. Je nahrazen tedy člověk padlý. By a fallen man. Padlý člověk. And then it says. Naříkající. But. As this was lamenting. Naříkající. But the blessed God. Ale Boží požehnání. He will send. Bude poslán. A teacher. Učitel. His death shall bring. Jeho smrt přinese. Power. Moc. Rest. And comfort. Odpočinek a útěchu. Can you see Jesus? Vidíte tam Ježíše? Man has replaced by a fallen man. Člověk je nahrazen padlým člověkem, nebo člověk nahrazuje padlého člověka. The sinful here. A hřích. And this was very bad. Naříkající. Was sad. Smutné. But the blessed God. Požehnaný Bůh. He will send a teacher. Pošle učitele. And his death shall bring. A jeho smrt přinese. Power. Moc. Rest and comfort. Odpočinek a útěchu. This is the gospel. To je evangelium. Just by the names. Jenom podle překladu těch jmen. Can you see this? Vidíte to tam? Is the gospel just written down? To je napsané evangelium. Who is the teacher who shall come? The teacher that shall come, who is it? Kdo je tím učitelem, který přijde? It's Jesus. Ježíš. And his death shall bring. A jeho smrt přinese. Power. Moc. Rest. Odpočinek. And comfort. A útěchu. This is Jesus. To je Ježíš. Let's go to chapter 6. Pojďme se podívat na 6. kapitolu. What do we find in chapter 6? Co nacházíme v 6. kapitole? Noah's ark. Ah, yes. The ark will be built. Ano, je to tak. Noémova archa. So, where in chapter 6 can we find the face of Jesus? Where we find Kde najdeme tu tvář Ježíše obtisknutou v této kapitole? The deliverance, salvation. The deliverance, yes. Ano, yes, záchrana. The door. Oh, amazing. God. Yes, yes. Ano, dveře, které zavřel Bůh. Very deep. To je velice silné. This is true. Ano. Well, in these days. Tehdy v těch dnech. Who was the only righteous person on earth? Kdo byl ten poslední spravedlivý na světě? No. The Bible says Noah. Bible říká, že to byl Noé. There was only one righteous person. Jeden poslední spravedlivý. And he prepared now a way of rescue. A on teď připravuje cestu k záchraně. And he calls the people to follow. A povolává nebo volá lidi k tomu, aby ho následovali. Can you see Jesus? Vidíte tam Ježíše? There was only one who was righteous. Jediný spravedlivý. He was the one who prepared the only way of rescue. Ten, který připravuje jedinou cestu k záchraně. And he calls the people to follow. A volá lidi k tomu, aby ho následovali. And by the way, he saved all the people that belonged to him. A mimochodem zachránil všechny, kteří byli jeho. Is this amazing? Není to úžasné? You can go through the whole Bible with this. A s tím vlastně procházíme celou Bibli. Let's make the next chapter 7. Pojďme k 7. kapitole. What can we find in chapter 7? Co nacházíme v 7. kapitole? Flood. The great flood. Ano, velká potopa. So the great flood came in chapter 7. Přichází potopa. Can we see Jesus there somewhere? Vidíte mě tam někde v tom Ježíše? Ark, yes. The ark. The ark. Ano, archa. Amazing, yes. At the judgment. Oh, yes, yes. Ano, výborně, soud. Yes.
Mm-hmm. In the ark, in the judgment we see there. Archa a vlastně přichází soud. The whole world was under a judgment. Celý svět je zasažen. And everybody was under this judgment. A všichni jsou vystaveni nebo předvedeni k soudu. There was only one place of rescue. A je tu pouze jedno jediné místo záchrany. It was a piece of wood between heaven and earth. Zjednodušeně řečeno, je to kus dřeva mezi nebem a zemí. A piece of wood between heaven and earth. Dřevo mezi nebem a zemí. The cross. The cross of Jesus. To je Ježíšův kříž. The whole world's under judgment. Celý svět podléhá soudu. And the only rescue is in this place. A pouze zde, na tomto místě je záchrana. At the cross of Jesus. Ježíšův kříž. Everybody who was there. Každý, kdo tam byl. Survived. Přežil. The judgment had come. Soud přišel. But these ones were out of judgment. Ale tady nebylo místo soudu. They were saved. Tady byla záchrana. By a piece of wood. Kus dřeva. This is our salvation as well. To je také naše záchrana. There's Jesus. Ježíš. Let's have a look to chapter 8 and 9. Pojďme dál, kapitoly 8 a 9. The story is long, it spawns two chapters. To je poměrně rozsáhlé vyprávění. What is this about? O čem se tu mluví? The covenant. Oh, yes. Covenant of peace. Yes. Ano, smlouva. The rainbow, yeah? Ano, duha. We can see in the story this, that the ark landed. Víme, čteme tam, že vody opadaly, archa přistála. Rainbow has been made. A vyzobrazila se duha. Where can we find Jesus there? Kde tady najdeme Ježíše? Something that Jesus did as well. Něco, co na něho ukazuje. Well, Noé, he came from the old world to the new world. Vlastně přešel ze starého světa do nového světa. Through the water. Skrze vodu. If I want to go from the old world to the new one. Jestliže já se chci dostat ze starého světa, ze starého života do nového. I need to go through the water. Potřebuji projít vodou. I need to be baptized. Potřebuji být pokřtěn. Belong to Jesus. Náležet Ježíši. From an old man to a new man. Od toho starého člověka k novému člověku. And then there God will let a rainbow appear. A potom tam Pán Bůh pověsí duhu. What is the rainbow a symbol for? Čeho je symbolem duha? Promise. A promise, yes. Ano, zaslíbení. A promise. What kind of promise? Jaké je to zaslíbení? What did God promise? Co Pán Bůh slíbil? There will be no more flood. There will be no more flood. Že už žádná potopa nikdy nebude. I will not put this judgment again. Už tento soud na zemi neuvalím. As we go through the baptism, když procházíme křtem, there's a promise of God among our heads, tak se nad námi klene Boží zaslíbení. I will not judge you anymore. Já už tě nebudu soudit. You are safe. Jsi zachráněn. You are free. Jsi svobodný. The very same image. Stejný obraz. From an old man, from an old world. Starý svět, starý člověk. Full of sin. Plný hříchu. Through the water. Prochází vodou. To a new man, to a new world. K novému člověku, do nového světa. And then the promise is there. A potom je tu zaslíbení. This is what Jesus wants to do for us. To je to, co pro nás Ježíš chce udělat. He wants to make his covenant with us. Chce s námi uzavřít smlouvu. You are out of judgment. Jste mimo soud. Because you have decided to die the old world. Protože jste se rozhodli umřít pro ten starý svět. To let the old world behind. Nechat ho za sebou. You were not bound to the old world. Nechcete s ním být spoutáni. You made a decision in your heart. Udělali jste ve vašem srdci rozhodnutí. I will accept the cross. Já přijmu kříž. And you made it through the water. A prošli jste vodou. And the rainbow appears. A rozklenula se duha. There shall be no judgment among you anymore. Už na vás nedolehne soud. I will set you free. Já vás osvobodím. Promise of God. Boží slib. It's amazing, isn't it? Není to úžasné? It's what God is doing. Bůh je mocný.
And chapter 10 and 11. Kapitoly 10 a 11. What is these both chapters speak about? O čem ty kapitoly vyprávějí? The Noah's children, descendants. Yes. Ano, Noémovi potomci. The descendants of Noah, yes. Jeho děti a noučata a dále. Noah's descendants. Co dál tam nacházíme? And? Oh, and the Tower of Babel. Babylonská věž, ano. So it speaks about Noah's descendants. Tedy hovoří se tam o Noémových potomcích and the Tower of Babel. A babylonské věži. Two stories. Dva příběhy. Where is Jesus there? Kde tam najdeme Ježíše? It's a bit difficult. To už je těžší. Well, so where is the descendants of Noah? Noémovi potomci. And then someone came up. A někdo z nich vystoupil. Nimrod. Nimrod. Who was a great hunter. A great hunter. Byl to lovec. So he was hunting. A lovil. And this one. A ten. Made himself to king. Se prohlásil za krále. Nimrod is the enemy of God. Nimrod je božím nepřítelem. He's a great hunter. Je to lovec. And he wants to build his throne as high as God's throne. A chce svůj trůn vyvýšit až k božímu trůnu nebo na boží roveň. Who could it be? Kdo by to mohl být? There were Noah's descendants. Noémovi potomci. And now an enemy came. Teď přichází nepřítel. Who wants to make himself like God? Který se chce vyvýšit na boží trůn. And he was a great hunter. A je to lovec. Who can this be? Kdo by to mohl být? Satan. It sounds like Satan. To zní jako Satan. Where's Jesus? Kde je tam Ježíš? Well, to hinder this work, aby překazil tu práci. Nimrod wants to overtake the rulership of the whole earth, and he did. A chce Nimrod opanovat celou zemi. Brought all the people together. Chce shromáždit všechny lidi. And he became the ruler of the world. A chce se stát vládcem světa. To stop this, aby toto bylo zastaveno. God left his throne in heaven. Pán Bůh opouští trůn v nebesích. And he came down to the world. A sestupuje na svět. And he destroys the work of Nimrod. A ničí Nimrodovo dílo. Where is Jesus? Kde je tam Ježíš? He was the one who came, who left the throne and came to earth. To je ten, který opustil nebesa a sestoupil na zem. To hinder the work of the great hunter. Aby překazil dílo velkého lovce, who made himself to God, který se chtěl vyvýšit na boží úroveň became the ruler of the earth. A opanovat celou zemi. God sets the people free. Pán Bůh svůj lid zachraňuje by the power of his spirit. Mocí svého ducha. It was the great Tower of Babel, velká babylonská věž, that needs to be cast down. Která musí být zbourána. The sign of the rulership of the Satan. To je znamení Satanovy vlády. Who wants to be the king of on earth? Který chce opanovat celou zemi. Hunting for men. A lovit lidi. Deceive whoever he can. A podvádět koho může. And no man was strong enough to fight him. A nikdo není sám od sebe dostatečně silný, aby mu čelil. So Jesus himself, he needs to come down. A tak musí přijít Ježíš. And he destroyed his work. A zničit jeho dílo. The Tower of Babel has gone immediately. A babylonská věž nakonec padla. There's Jesus. To je Ježíš. The face of Jesus. Ježíšova tvář tady. Whenever you study your Bible daily. Když studujete Bibli každý den. Doesn't matter which chapter. To je jedno, jakou kapitolu. Search for Jesus Christ. Hledejte tam Ježíše Krista. When you see him, when you find him.
Když ho tam hledáte, tak ho najdete. The heart starts to burn. A vaše srdce začne hořet. Jesus wants to live here. Ježíš chce žít v tobě. And he says the whole scripture speaking about me. A říká, celé toto písmo hovoří o mně. And you can go to all the scriptures. Můžete jít kamkoliv. We can go on reading the story of Abraham. Můžeme číst příběh Abrahama. Isaac. Izáka. It's all about Jesus. Všude tam najdete Ježíše. Think about Abraham. He wants to sacrifice a son. Abraham je povolán, aby obětoval svého syna. Isaac is the story of Jesus. Izák, to je další příběh o Ježíši. Where did Abraham want to sacrifice Isaac? Kde ho měl obětovat? On Moria. Nahoře Moria. It was the place where later the temple has been built. To tam později byl postaven chrám. And Isaac, he was a symbol of Jesus. A Izák byl symbolem Ježíše. Abraham and Isaac, they came to the mountain. Abraham a Izák přišli na tu horu. And then Abraham took the wood from the donkey. A Abraham vzal to dřevo z osla. And laid it on him. On whom? A kam ho naložil? Isaac. Na Izáka. Isaac was carrying the wood. A Izák nesl dřevo. To his own sacrifice. Které mělo být určeno k jeho oběti. Symbol of Jesus. Další symbol Ježíše. And you can go chapter by chapter through the Bible. A můžete jít takhle dál, celou Biblii, kapitolu za kapitolou. You can go through the Judges. A soudců knihou. To all the prophets. K prorokům. Have you ever read the story of Samson? Četli jste příběh Samsona? Well, Samson, he was a Nazarene. Samson byl Nazarén. He was very elected for God. Vyvolený Bohem. And he was a symbol for Jesus. Další symbol Ježíše. Well, when he went away from his father, když odešel od svého otce, he fought a lion. Bojoval se lvem. And he overcome. A zvítězil. Who was the lion? Kdo byl ten lev? It was a symbol of Satan. Další symbol Satana. And then, a potom, at the very end, na konci, Samson, he has been caught by the enemies. Byl zajat. He couldn't use his strength. Nemohl použít svou moc. They punished him. Trestali ho. They spit at him. Plivali na něho. They blame him. A obviňovali ho. Can you see Jesus? Vidíte tam Ježíše? And at the very end, Samson, he needs. Úplně na konci. They put him to death. They put him to death at the very end. A na konci umírá. He was jailed between two pillars. Byl připoután mezi dva sloupy. It looks like Golgotha. To trochu vypadá jako ukřižování. Here a cross, there a cross. A ještě dva kříže vedle. And there's a Messiah. A on je uprostřed. And then he screamed. A pak volá. And then he received power. A dostává moc. And then he died. A umírá. But the Bible says that in his death he took more of these Philistines than in his life. A je tam psáno, že s tou smrtí vzal sebou ty Pelištejce. Jesus saved more people in his death than in his lifetime. Ježíš svou smrtí zachránil více lidí než svým životem. This is the very same story. Je to stejný příběh. You can see Jesus in every chapter. V každé kapitole můžete vidět Ježíše. You can go chapter by chapter and story by story. A jdete kapitolu za kapitolou, příběh za příběhem. And everything will speak about Jesus. Všude nalézáte Ježíše. Story of Jacob is story of Jesus. Máte Jakoba, další příběh. Story of Joseph is story of Josef, Jesus. Další příběh. Story of David is Jesus. David. Just go chapter by chapter. Jděte kapitolu za kapitolou. Search for Jesus. A hledejte Ježíše. It says here in the Bible. On však odpověděl, je psáno, nejenom chlebem bude člověk živ, ale každým slovem, které vychází z Božích úst. We need our daily bread. Potřebujeme náš každodenní chléb. We need to be on fire. Potřebujeme hořet. The stones of the new Jerusalem shall shine. Ty kameny Nového Jeruzaléma svítí. We do not need a miracle. Nepotřebujeme zázraky. We need a Bible study. Potřebujeme Bibli. Jesus hasn't shown a miracle to the disciples of Emmaus. Pán Ježíš neukázal na začátku zázrak učedníkům na cestě do Emmaus. He gave them a Bible study. On jim ukazoval Bibli.
If we want to have a revival in our own hearts, pokud chceme zažívat v našich srdcích oživení, study the Bible. Studujte Bibli. Go deep inside. Jděte na hloubku. And search for the face of Jesus. A hledejte Ježíšovu tvář. This will put your old man to death. Ať váš starý člověk umře. Force him daily to the throne of God. A tlačte ho každý den před Boží trůn. The old man cannot stand. To ten starý člověk nezvládne, he neustojí. Will see the face of God. Uvidí tvář Boží. And he will die. A umře. Daily. Každý den. Paul says, I die daily. Pavel píše, já umírám každý den. We need to be like Paul. Potřebujeme být stejní. We need to die daily. Potřebujeme umírat každý den. Then it says here. A potom píše toto. Jeremiáš píše, jakmile se objevila tvá slova, pozřel jsem je. Tvá slova mi byla veselým a radostí srdce. Nazývaj mě tvým jménem, Hospodine Bože zástupů. I ate your words. Snědl jsem tvé slovo. It was a joy for me. Byla to pro mě radost. I love your words, O God. Miluji tvé slovo, Bože. For I am called by your name. Protože jsem povolán tvým jménem nebo nazván tvým jménem. The Bible is like an extremely thick love letter. Bible to je takový velmi silný a tlustý dopis lásky. Where Jesus describes himself. Kde Ježíš Kristus se nachází všude. His character. Jeho charakter. By seeing him, we will be changed. Tím, že se na něj díváme a zaměřujeme, tak se proměňujeme. Whatever you do. Cokoliv děláte. Study your word. Studujte jeho slovo. The Spirit will use it. A duch vás použije. And he will change. A budete proměněni. He will give you the power you need every day. A dává moc, kterou potřebujete každý den. He will educate you. Bude vás vzdělávat. And finally he will save you. A na konci vás zachrání. Let us be good Bible students. Buďme těmi nejlepšími studenty Bible. Amen. Souhlasíte? Amen. Amen. Now we will hear a song. Teď by měla být píseň. And after this song we will pray, yeah? A pak se budeme modlit. Thank you. We'll pray together. A modleme se. Our dear heavenly Father. Náš drahý nebeský Otče. Thank you so much that we are allowed to study your word. Děkujeme ti za tu přednost studovat Boží slovo. Thank you for the fellowship that you have given us. Děkujeme ti za společenství, které nám dáváš. Thank you that you call us your children. A děkujeme ti, že nás nazýváš svými dětmi. We want to be people of the word. Chceme být lidmi slova. We want the word ignites a fire in our hearts. Chceme, aby tvé slovo v našem srdci zažehlo oheň. And you are the only way. A ty jsi jedinou cestou. Father, please help us. Otče, pomoz nám. That when we open your holy scripture. Když otvíráme tvé písmo. That we may learn more and more about you. Abychom se naučili o tobě víc a víc. That we may see your beautiful face. Abychom viděli tvoji nádhernou tvář. That we understand the gospel. A rozuměli evangeliu. The way of rescue. Způsobu spasení a záchrany. Father, please bless your people. Otče, žehnej tvému lidu. Let us shine in this world. Ať svítíme v tomto světě. That people may see you through us. Ať lidé vidí tebe skrze nás. Because you live in your people. Protože ty žiješ se svým lidem a ve svém lidu. Thank you so much for this grace. Děkujeme ti za tuto velikou milost. Thank you for your eternal covenant. Děkujeme ti také za tvou smlouvu. And thank you that you rescue us from the judgment. A děkujeme také, že nás vysvobozuješ ze soudu. Thank you for all your promises. Děkujeme ti za všechny tvé sliby. Please bless us that we can be a blessing. Žehnej nám, Pane, ať jsme i my požehnáním. In the name of Jesus we pray. V Ježíšově jménu se modlíme. Amen. Amen.